Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Nehoda! Tohle se nehoda. Přehnali jsme to s těma dildama. Synu, já to vím. Vím to úplně všechno. Vím, že jsi youtuber. Možná to je jeden z důvodů, proč umírám. No ty vole! Co jste dělali? Ježiši kripli! Podívej na něho. Takhle dopadají youtubeři. Koukej ten kanál smazat a začít dělat něco smysluplného. Co čumíš? To je jen rýmečka. Ty vole. Co to máte za dilda? Deluxe Rammstein Edition. Hráli jsme si na Jedi. Jenom jsme šermovali, byla to hrozná prdel. Ale já hrál Qui-Gon Jinna a taky jsem tak dopadl. Jak můžeš vidět, v mém břichu je díra. Přiveďte mi ho sem, v babělce. Tyjo, tady to poznávám. To je dálnice D1, že ano? Ano, jedeme do Prahy, na hrad. Jak jsem předpokládal. Tohoto cestu poznávám. Poznávám tady každý kámen. Na tomhletom kameni jsem se narodil. Posadili tam moji mámu. Ale pak se něco pokazilo. Nějak v půli se to zadrhlo. A já jsem prostě nemohl ven. A zůstal jsem tam. Oni nevěděli, co se mnou. To se nikdy nestalo v dějinách. Ale kvůli tomu tu nejsme. Jsme tu, aby jsme si tě otestovali před filmem. Ukážeš nám, co v tobě je? Ty husohoupa, víš, kde se to nacházíme? V těch končinách se skrývá delfín lesní. To jsou staré pověsti. To nejsou žádné pověsti. Já ho viděl, když jsem se narodil. Při mém zrození. Zrození Venouše? To není žádná legrace. Splete si mě s veverkou a sežere mě. Ho rozstřílíme na sračky pak. A jak to sakra chcete udělat? Pochčijem ho. Tak ještě, že mám plný zásobník. Ta naše hádka. Mě strašně mrzí. Vždycky jsi mi byl moc dobrým kamarádem. Odpustím ti i tvou sbírku Hany Zagorové a Štefana Margity. Ne, to ti vlastně neodpustím, to se nedá odpustit. Myslíš, že na mě budou vzpomínat líp, jak na Miloše a Klauze? No asi ne. Vždyť jsem nebyl tak špatnej. Slib mi jednu věc. Cokoliv. Dotoč ten film, prosím, na památku. Třeba dostane Oscara. Já nevím, jestli jsem hoden takové pocty. T-
ty jsi hoden ze všech nejvíc. Takový starý hnusný hovado. Jako ty to zvládne. Hlavně tam nedávej buzny a žádný umělý dilda. Je po něm. No tak co je v prdeli, to se můžu jít možná tak jen vyšrat. Tak tu jsme asi dotočili. Jestli se stane Babiš prezidentem, prý bude kandidovat. Natáčení nebudeme přerušovat, film pokračuje. Nesmíte zapomenout, že agent Bureš je všude. No a co? Babiš, ať si vysere v oko. Psala mi stará. Našla herce. Ale já se obávám, že už je to trochu pozdě, pánové, nemyslíte? Pan prezident už obsadil jednoho herce. Než umřel. Tak to má smůlu. Dal jsem slib. Ten film natočím. S mým hercem. Ale my podepsali smlouvu. Nezrušitelnou.